Vítejte u historicky prvního podcastu podnikatelského sdružení Čechů a Slováků v Indonésii. A jelikož jsem zmínila, že se jedná o první podcast, tak tady nemůže být nikdo jiný než skvělý Filip Marian. Ahoj Filipe. Čau Kájo, zdravím historicky první posluchače československého podcastu z Indonésie. Díky za pozvání. Já děkuji, že jsi přijal pozvání. Jenom bych tak jako dodala, že my si tady dnes večer jsme si pro vás tohleto všechno připravili, takže buďte na nás milí, jedná se o náš první podcast a my doufáme, že se vám to bude moc líbit. Filipe, když se řekne Filip Marian, tak si pod tím mám představit. Ježišmarja, tam bude hejtrů tady na Bali obzvlášť. Co si pod tím máš představit? No, jak bych se, myslíš, vystihl? Ano. Přehnaně ambiciozní český patriot žijící na Bali. Ale to zase není tak jako špatně, nemyslíš? Já třeba zatím cítím, že nějaké věci určitě nejsou asi lhostejné. Ale těch věcí mi není lhostejných víc. Já spíš se snažím si plnit svoje sny a jak už jsem byl vlastně v Čechách zvyklý, tak i tady v Indonésii, tak se snažím něco tvořit. Je to, co mě naplňuje. Jakmile bych netvořil, něco nevymýšlel, jak ty vždycky nazýváš, zase si něco vymyslel, Filipe, tak bych nežil. A bez motivace se dá těžko být šťastný a prostě mě to táhne a vlastně naplňuje. To chápu. Myslím si, že pod tím slovem ambiciozní to možná nebudeš mít i lehké, protože tady tím možná může nějakým způsobem i bojovat, protože když máš nějaké cíle, snažíš si něco plnit, tak ne všichni to klikují, protože si dovoluješ vlastně překročit nějakou zónu. Co vlastně tady v Indonésii děláš? No hele, já nevím, jak dlouho máme dneska čas. No, tak Už je zkrát. půl 12. večer. Co všechno tady dělám? Asi, jak mě tady lidi nejvíc znají, tak jsem v tom developerství nebo obecně developerský projekty na Bali. Samozřejmě stavíme Balimánie, to známá. Potom, jelikož jsem vlastně bývalý basketbalista, trenér a hráč, Ano. tak jsem tady založil basketbalovou akademii pro děti. Hezounký, ale je to spousta práce taky, ať se to nezdá. A v neposlední řadě jsem založil tady podnikatelské sdružení Čechů a Slováků v Indonésii, od čehož si slibuji v budoucnu, jak to říct, čehož si slibuji dost velký přínos pro obecně československou komunitu v Indonésii. A myslím si, že to má obrovský potenciál v několika oblastech a směrech pro lidi, kteří tady podnikají, anebo třeba pro lidi, kteří chystají v Indonésii investovat nebo podnikat. To je docela jako široký záběr. Máš tam sport, máš tam vlastně stavebnictví, máš tam i vlastně starost o nějakou komunitu. A to bylo jako zdámě, když jsi vlastně přijel na Bali do Indonésie, anebo jak jsi se vlastně dostal na Bali nebo do Indonésie? Hele, asi tak jako ostatní, kteří tady žijou, tak jsem samozřejmě zavítal na dovolenou poprvé. Je to už 8 let zpátky, tuším, že. A byl jsem hodně unavený z Čech, dá se říct, práce a z toho stereotypního života. Jakože dost, protože já, když pracuji a dělám, tak dělám všechno, jakože jo, mamka mi vždycky říká, nabíráš si toho spoustu, počkej jednou, to prostě na zdraví se pravděpodobně. A ona má pravdu, na druhou stranu, já jsem sem na dovolenou zkrátka a ten životní styl a ty lidi, dost věcí mě tady zkrátka jako přesvědčilo za těch 14 dní, že vlastně tady může být docela zábava. A je to úplně jiná kultura, jiný svět, jiný, jak to říct, z globálního hlediska je to zkrátka obrovský rozdíl oproti tomu životu, který žijem v Čechách. Tak to jo, to určitě, protože Bali je v tomhle jako jedinečné, no. Má i jinou
mentalitu. Jak já vždycky zmiňuji, určitě mi zaujalo samozřejmě podnebí, to potom žádná, je tady teplíčko, ta příroda, když samozřejmě hodně se spekuluje, je tady Pinec, odpadky a podobně, ale prostě příroda je tady kouzelná. Bali je takový jako multikulturní ostrov, nebo skoro řeknu stát ve státu, kde je tady zkrátka jsou pláže, kde je tady skvělý nádherný vnitrozemí, kde je tady skvělá zeleň, jezera, hory nebo sopky samozřejmě, ale je tady skvělé jídlo. Jako Jo, Ale- taky ho mám ráda. Taky. většinou lidi řeknou, ne, to si sam nestihl po jídlu. No tak jako dost to o tom jídle je, protože naše denní starost je, kam budeme na snídani, když nesnídáme doma, pak co budeme obědvat a kam půjdeme na večer. To je jako tak u mě doma denní téma. Ale prostě si to užíváme, no. A v neposlední řadě, hele, já to na sebe prásknu. Tak jsou to i holky. A nikdy bych netušil, že mě Aziatky přirostou k srdci, tak jako se stalo a je to i jeden z důvodů, protože mají svý plusy a minusy, ale říkám, je to jedna z věcí, která mě tady dost na tom přitahuje, láká nebo to byl taky ten původní magnet i jedna z těch věcí. Ale musíme určitě dodat, že tě přitahují jako Aziatky teda, Ano, Zejména- Aziatky, to bych rád zvýraznil. ale i z důvodu toho nejenom atraktivity, ale jaké jsou vlastně osobnosti. Ale jo, osobnosti právě jsou skvělí, starají se o chlapa jako božsky, parádně. Prostě oni nás oni pečují o chlapa. Pečují o přítele, o manžela, prostě starají se trošku jinak, než třeba je zvykem u nás v Čechách. Ale samozřejmě má to svý minusy, jo. Jsou emocionální. To je jiná kultura. Je to jiná kultura a já, že jo, žiju s přítelkyní teď už 2 roky, je to Indonezanka a občas jako si říkám, no, je to těžký, ale to asi v každém vztahu nebo v každém manželství, ale určitě musím říct, že to není jenom fyzicky, že by mi přitahovali, ale samozřejmě i mentalitou a personalitou. Chápu. Tím bych to uzavřel. Děkuji, že jsi se s náma o to podělil. Já bych se tě chtěla zeptat vlastně, ty jsi tady založil před nějakým rokem, jak už jsi zmínil, developerskou společnost Palimania TZNFK. Co tě k tomu vlastně vedlo? Byl tam nějaký hybný motor, nebo čistě jenom to byl jako biznisový záměr? Tak ono vlastně, já jsem i stěhoval i z toho důvodu, že jsem tady viděl za tu dovču, jsem se tady potkal s jedním Čechem, který mi z okolností učil surfovat a vlastně už tady už tady podnikal v nemovitostech a ten mi dost, Jirka mi dost inspiroval. A vlastně už jsem tam cítil, že tady bude i jako možnost se nějakým způsobem živit, nejenom tady žít a užívat si ty věci, které jsme zmiňovali, proč jsem tady, ale i to obrovský potenciál z hlediska podnikání a spousta příležitostí. Takže tuším, že je to už 5 let, kdy jsem založil Balimany, ale samozřejmě předtím jsem i sám podnikal na sebe jako fyzickou osobu, když jsem tady měl nějaké nemovitosti, které jsem pronajímal. No a je to opravdu tak výhodné podnikat v Indonésii v rámci třeba nemovitostí? Je ten výnos tak zajímavý oproti třeba České republice? Tak právě ten výnos, to je jedno z těch lákadel pro nás, pro Čechy a pro Slováky, kdy jsou tady jako neskuteční procenta týká návratnosti investice. Tyhle procenta tam se v Čechách nebo na Slovensku těžko dostaneme. A to je právě ten plus obrovský, kdy ty výdělky můžou být jako několikanásobný. To je ten obrovský. Ale no, povídej. Tak samozřejmě máte svý, jak říkám, svý plusy, minusy. Není to jednoduchý tady podnikat a dostat se k tomu, aby si znásobil tu investici, tak to je dlouhá cesta, těžká cesta a souvisí to samozřejmě s tím rozdílným životním stylem a jinou kulturou. Jo, tak určitě. A v rámci toho já vím, že nestavíš jenom na Bali. Vím, že stavíš třeba i
na Lombok. Je Začal, tam nějaký jako rozdíl v tom, nebo co tě vlastně jako táhlo k tomu, že najednou se tam objevil v tom portfoliu i Lombok? ale tak Bali je skvělý, je to takový ten první záchytný bod v Indonésii pro lidi, takový, jak já říkám vždycky, prvorodiče v oblasti těch investic, kdy to je bezpečnější, nebo ani nebudu řekl bych bezpečnější, ale taková jistota. Nicméně samozřejmě ta doba se nějakým způsobem mění a ty souvislosti nebo ty skutečnosti s tím výdělkem a obecně se to nějak vyvíjí. A teď už jsme vlastně ve fázi, kdy Bali je dost, jo, laicky to řekneme, jo, už je zastavený, že tady toho strašně moc a podobně. Ono, Bali není nafukovací, to je další věc, tady, kterou slychám často. Je tady spousta ještě oblastí, které se jako rozvíjí, kde je velmi zajímavé investovat. Ale samozřejmě chceme, aby firma, aby Balimanie běžela další roky, že z hlediska toho dlouhodobého výhledu našeho jsme se rozhodli i rozšířit to portfolio nebo ty oblasti, kterých chceme dělat developerské projekty. A Lombok, dá se říct, je takový druhý záchytný bod, zajímavý, kde skoro už řeknu i ty investice a ta návratnost třeba z toho krátkodobého hlediska je zajímavější než na Bali. Je to i tím, že je tam skvělá infrastruktura. Možná už skoro řeknu, ne samozřejmě všude, Lombok je obrovský, ale obecně ta Lombok, turistická destinace, tak je taky skvělá a není tam tak velká konkurence a je to stále se jako rozvíjející turismus. A říkám, je tam velkým bonusem ta infrastruktura a služby, které se nabízí. Přestože Lombok je samozřejmě náboženstvím jako jinde, je tam islám, dost to zmiňují Češi nebo Slováci, jo, no víč, jsou tam ty muslimové, ale já vlastně jsem tady naučil po několika letech strávných v Indonésii, že jako Indonézaní muslimové jako jsou docela fajn a mají svý zase jako mínusy oproti třeba i Balijčanům, který už jsou víc s tím turismem ovlivněný, jo, jsou, dá se říct, zkažený a někdy to může jako už ty turisty jako otrávit, protože prostě ty úsměvy a takový to, jo, tak to není vždycky jako upřímný, ale to si myslím, že je všude ve světě v těch turistických destinacích, takže Lombok za mě je velmi zajímavý, ale Indonésie je 17 000 ostrovů, tak si myslím, že se to bude takto vyvíjet dál. Takže obecně Indonésie je zajímavá země, kde investovat nejenom do oblasti nemovitostí, ale je tady skvělý jako těžební průmysl, agriculture, zemědělství, i do toho servisu, dá se říct, do těch služeb, je tady spousta, řekněme, ten basketbal, jako sportovní průmysl se tady rozvíjí, to je ta nejlidnatější země světa, takže ten potenciál je tady obrovský. A já jsem teď zrovna, to bych ještě chtěl rád zmínit, že jsem teď četl, myslím, že to bylo ve Forbesu, magazínu Forbes, kde byly vlastně jako velký korporátní české firmy, který zvažují, kde investovat ve světě. A byla tam právě zmiňovaná, je to teď asi 3 měsíce zpátky, tam byla zmiňovaná právě Indonésie několikrát. A to jsou jako velký hráči, už velký investoři, to nejsou jako investoři do jedné velké a podobně, ale to jsou opravdu velký projekty. A proč tam zmiňovali Indonésii, bylo, že tyhle firmy, které chtějí investovat do real estate, tak pro ně je zásadní infrastruktura. A v Indonésii se infrastruktura rozvíjí. A vlastně má potenciál, že jo, je to tady děsný, ta doprava, obzvlášť na Bali, Jakarta, že jo, a tak dále můžeme jmenovat. Ale je to jeden z důvodů, že tady vlastně se řeší ta infrastruktura a je to teprve taková rozvojová země, tak tam zkrátka potom oni jdou a vidí tam v tom obrovský potenciál. Řeknu v zemích, civilizovaných zemích, nechci urazit Indonésii, kterých už ta infrastruktura, služby a všechno už je jako na solidní skvělý úrovni, tak tam třeba takový vždycky ten potenciál v tom není takový jako tam, kde to teprve začíná. To mi zase jako znovu, stejně jako pandemie, kdy všude ve světě byl turismus na nule a Bali prostě pořád jako nějak běžel, samozřejmě se velkýma limitama
slevama, tak to bylo právě jedna z věcí, která mě jako přesvědčuje o vůbeckém potenciálu v Indonésii investovat. Ono vlastně jako, když se vrátíme k tomu, že jsi tu tady založil tu developerskou společnost, tak vlastně nejsi jediný. Těch developerů tady je o to víc. Podnikají každý smět, ale těch společností je tady prostě více nějak. Čem vlastně je Balimanie jiná? V čem se liší od ostatních developerů na Bali? Jste něčím výjimeční? Děláte něco zajímavého? Hele, no já bych v první řadě řekl, že souhlasím s tebou, že jsou tady i ostatní český a slovenský developeři. A možná bych řekl, že to je lepší, nebojím se tohle použít. Staví hezčí projekty, každý máme jiný taste nebo jinou chuť, takže jsou tady opravdu jako krásný projekty, za kterými stojí právě Češi nebo Slováci. Já bych neřekl, v čem jsme jako lepší, ale v čem jsme jiní, tak je to, že jsme teď se rozhodli rok zpátky, tak jsme vlastně, nebo rozhodli, byli jsme tomu trošku jako dotlačení, založili vlastní stavební firmu, což není, dá se říct, jednoduchý v Indonésii. Máš tady si Balimania Construction. Ano. Jsme jako jediná, dá se říct, stavební firma, česká stavební firma v Indonésii, nikdo jiný. Znamená to, že vlastně už nevyužíváme ty třetí strany k realizaci těch projektů. A víceméně všechno už máme pod kontrolou a od dělníků po uklízečky a po právníky a advokátky a podobně, tak máme nad nimi plnou kontrolu a jsou vlastně napojení přímo na nás. To znamená, nevyužíváme servis dalších firm, kde právě může být to riziko těch rozvojových zemí, že ne vždycky ty služby a ten servis, který si člověk tady zaplatí, tak dostane v té kvalitě a nebo ještě v horších případech o ty peníze pak přijdete. Ona vlastně jako Indonésie je docela i specifická v rámci počasí, že tady je hodně vlhko, hodně horko, hodně se tu tady střídá, stávají stavby docela zabrat, bych řekla. Je něco, co třeba děláte, nebo jestli se zaměřujete na nějaké speciální technologie, které tomu nějakým způsobem předchází, protože to jenom jako nalíme si čistého vína. Jako ta investice třeba tady může být menší než v České republice, když si pořizuju nemovitost, ale prostě jsou to pořád peníze, které mi neleží někde na zemi a pořád tady prostě jako dávám docela velký objem peněz. Takže bych byla ráda třeba já konkrétně za to, kdyby mi ta stavba vydržela jako hodně dlouho. Je něco, co třeba děláte v tomhletom, se snažíte tomu předcházet, aby ta stavba nějakým způsobem vydržela, protože jenom to teplo, UVčko, vlhko. Ale no, podnebí určitě nám nepomáhá. Tady je krutý to podnebí a je to hlavně tou vlhkostí a to sluníčko. Samozřejmě i déšť, který není tak jako v Čechách, když zaprší, ale tady, když jako to pak přijde někdy ty návaly a prostě ze strany zprava zleva, tak je to záhul pro ty nemovitosti. Takže je potřeba to neustále vylepšovat. Učíme se také neustále zlepšovat ty procesy, ty stavby a hlavně teda využití těch kvalitních stavebních materiálů. Prošli jsme si nějakým vývojem a myslím si, že už jsme teď ve stádiu, kdy už jsme na to přišli. Z větší části už víme, kde, kam to a jak používat. Ale asi velkou chloubou musím říct, že jsou naši zaměstnanci, jedním z nich náš vlastně stavby vedoucí šéf. Těch staveb je Michal. To Čech, který tady žije už že přes 14 let a v Indonésii a má za sebou jako dost velkou historii bohatou a to je člověk, který jako ještě přines do Balmány ještě jako tu přidanou hodnotu v tom smyslu, že do toho přines stáhnout trošku toho evropského standardu a snaží se ty lepší věci právě vylepšovat oproti Indonezanům, kteří ty když postavíš tam do rohu, tak tam za měsíc budou stát pořád, takže ono je potřeba to zlepšovat i týká toho týmu, na který jsem já teď pyšnej, co se mi podařilo dát dohromady. A ty materiály, hele, určitě, asi by jsem tady byl do rána, kdyby jsem zmínil, tohle by třeba bylo dobrý dotazy jako třeba spíš pro něj. Nicméně, teď třeba bych zmínil
máme novou hydroizolaci, který jsme jako vlastně, dá se říct, jako vyjdi z mála v Indonésii obecně. Chtěli jsme si importovat hydroizolační materiály na střechy od firmy, od Číňanů. Canlon, světovýho producenta vlastně Ano. uh, Pan Itálie, Německo, no, Rakousko a jo, podobně. kde vlastně je garance na ten materiál, který se dává 25 let a to už je jako dost extrém v tomhle směru, popláš tady v tom podnebí. A byl jsem tam vlastně v Číně, je to v oblasti Jiangsu, kousek od Šanghaje, nebo 2 hodiny od Šanghaje, kde jsem naštívil a viděl jsem ten showroom, který mi tam prováděli a prostě otevřenou půl jsem to nechápal, takže tam si myslím, že jsme udělali třeba dobrý krok, protože teď tady období dešťů je dost dlouhý a většinou se říkalo, že jo, od října, od listopadu do března, tak teď jsme kdy červen a ještě jako teď to přijde, že ještě pořád jako není sucho, a i když teď poslední týden už je to lepší, ale je to extrém a místní baličení, tak vlastně to nechápou. A říkají, že ten nejhorší období za 10 let. A to už říkají poslední 2 roky. Takže myslím si, že v tomhle, aby tam to zatýkání je noční můru u nás všech. A tomu jsme se zra snažili vyčnívat z té konkurence. No a pak jsou to hlavně ty procesy a ty manuály, které tvoříme pro ty místní a aby se izolovalo třeba i že základová deska a takový ty detaily, které se tady běžně jako nedělají. Nebo vám slíbí, že to udělají a neudělají, protože ty místní firmy opravdu, jak já říkám vždycky, jedna z 10 jako je, nechci říct dobrá, ale taková jako, že to dostaví jestli. Ale jak jsem zmínil, prošli jsme si taky něčím a tohle všechno nás k tomu dovedlo, že to je zkrátka správná cesta, kterou jsme se vydali a doufám, že to přinese budoucnou ovoce. No, tak já vám určitě tohle přeji, ať je to bylo úspěšné. Takže tohle je vlastně jakoby Filip Marian ve světle toho developingu. Jenomže Filip Marian má vlastně ještě i tu tvář toho sportovce. Určitě se nebude žádné překvapení, když řeknu, že máš 2 metry skoro. Ale 199, no. 190. Prostě, 1 tak, centimetr. no, jako, To tam nepovedu ty do krása, no. No, když se dobře vyspím, tak občas to tam třeba dám, ale... Takže vlastně od nějakého mládí než basketbal. Je to tak? Nebo... Hele jo, tak basketbal to je můj svět, můj život, to je životní styl, jak my basketbáci rádi říkáme. Od oblečení, po hudbu, po prostě, jo, je to takový styl a my ten sport milujeme a já jsem hrál vlastně v Čechách a pak jsem přišel na trénování, kde jsem trénoval skoro už 15 let mládež a vlastně tady na Bali v době pandemie, když zrovna tak všichni tady ti, co podnikali v těch nemovitostech, tak jsme jako brečeli a přemýšleli a vlastně co bude dál a prostě nás to jako fakt strašně zpomalilo v tom vývoji obecně. Tak jsem jako říkal, proč tady nezdílet ty zkušenosti, které jsem já nazbíral v Čechách, kde ten basketbal šel hodně za poslední dekádu nahoru. A vlastně jsem to i studoval jsem trenérskou licenci a trénoval jsem profesionálně, dá se říct, takže jsem říkal, vidím tady v tom obrovský potenciál, znovu budu zmiňovat 4. nejdůležitější země, teď nevím, 260-270 milionů lidí. A jo, oni řeknou, ale Indonezani jsou malí, ne? Přece jak můžou oni hrát, jo? No právě, no, to si taky říkal. No, to je taková ta neznalost. Je tady spousta dětí a skvělých somatotypů, vysokých dětí, který prostě mají potenciál. Jenom prostě tam to vzdělání těch trenérů a obecně učitelů basketbalu, že to budu tak nazývat, tak tady je nedostačující. Takže v tomhle jsem chtěl nějakým způsobem tady začít a řekl jsem, tak založím basketbalový klub a bylo to právě pandemie, kdy jsem měl víc času, kdy jsme všichni měli víc času. To bylo nejlepší období. Takže Na Bali bylo práce, to bylo krásné. No, a tak jsem to tak založil, tak dá se říct jako na truc, ale vlastně pak jsem v tom udělal obrovský potenciál, šlo to, začaly chodit děti. Samozřejmě rodiče tady, když vidí cizince, trenéra, tak automaticky si myslí, jo, ale to je lepší klub, ty mají cizince, víš, ty Indonezani tomu moc nerozumí.
což je dost smutný, ale prostě tak to je, takže jsme dostali, nebo nazběrali spoustu dětí, máme už spoustu lokalit, mám spoustu i trenérů, víceméně už se nějakým způsobem o to starám, jenom zaštiťuju to jako ze zora a funguje to dobře a přineslo to, ono se zdá, že to je úplně jiná oblast, basketbal nebo sport a ten real estate nebo ty nemovitosti, ten developerský projekty. Ale ono je to jako dost vlastně už se propojený a je to díky tomu, nebo Druhý City. ne. Díky basketbalu se vlastně objevily nové příležitosti v oblasti developerství, ale i naopak díky developerským projektům se to jako, já řeknu třeba příklad, teď mám velký projekt, velký sen, chtěl bych tady na Bali postavit multifunkční basketbalovou arénu. Multifunkční bych neměl zmínit basketbal, a samozřejmě ten cíl je jasný, půl basketu, ale je to už dost blízko, už máme i pozemek, už vlastně máme studii, teď vlastně nějakým způsobem pracujeme na tom, rozpracováváme ty projektové nebo přípravy na ty práce a podobně. Samozřejmě ještě nějakým způsobem dáváme dohromady i rozpočet, protože se jedná o projekt o rozpočtu zhruba $5 milionů. Ale to je třeba jedna z těch věcí, která se najednou jako ukázala tak, že tady vlastně nemají žádnou plně klimatizovanou multifunkční halu, protože tady prostě jsem byl na basketu, že jo, nejvyšší indonéská liga basketu, tuhle sezonu jsem byl asi 6krát a z toho prostě 3krát pršelo a normálně museli odložit zápas nebo začali o 2 hodiny díl nebo o 3 hodiny až přes toho prše, protože jim tam zatýkalo. Neskutečně. A vlastně jsem říkal, hele, tady Bali si jako už, to je 10milionový ostrov už, nebo nevím teď přesně, ale myslím si, že je to nad 7 milionů určitě, když budeme brát v potaz i turisty. A vlastně zasloužil by si, aby tady měli jako dobrý sportovní zařízení. A nejenom pro sport, ale třeba i pro kulturní akce. Už ten moderní trošku styl, ale samozřejmě z prvky třeba indonéské nebo balijské architektury. Takže jsme připravili takový projekt eco-friendly. O to si dost slibuju a to je jako fakt takový ten sen a myslím, že tohle, až se podaří, tak si dost oddechnu a už bych se měl věnovat pak konečně svým vlastnímu osobnímu životu. Jak mi vždycky brácha říká, ale už bys měl začít řešit tvůj život taky. Tak Dick na to má, to jo. Díky. No. Hele, ty si docela rozumíš i s českým velvyslancem. Není to právě proto, že i on je nějaký bývalý baskeťák? Vy si tato kuftou kvitujete, ne? Hele, no jasně, že to je. Tak on je, bohužel, je i vyšší než já. Jo. Kolik on měří? Nevím přesně, ale myslím si, že má tak přes 2 metry určitě. Má 205, okolo 5-7 cm na 2 metry. Ale prostě jsem druhý nejvyšší Čech žijící v Indonésii, no, teď aktuálně. Nebo na Bali. No, nebo na Bali jsem nejvyšší, tak on je samozřejmě v Jakartě, že jo, kde je ambasáda, kde je velvyslanectví, ale jo, hele, je to náhoda, je to příběh a to, já věřím v tohle, že se všechno děje z nějakého důvodu, to prostě nevěřím na náhody. A byl jsem, tuším, že to je 5 let zpátky už, v době pandemie, nebo 4-5 let zpátky, jsem byl v Jakartě, já jsem tam výlet se kamarádem, s kamarádkou, nebo můžeme to říct jako rande, v Jakartě v 52. patře, prostě v restauraci s krásným výhledem, tak jsem měl teda randíčko a vedle mě seděl chlap okolo, teď mu budu lichotit 55, 60 a s paní a vlastně bavili si česky. Já jsem jako si říkal, ty kráse, tak proto tady platím takový peníze za večeři, kde se chci vytáhnout, že tady před kámoškou, ano, a abych tady poslouchal češtinu, že? Tak jsem jako z toho byl spruzený. No, ale pak jsme jako se přesunuli na takovou terasu, k takovému bazénu a já jsem jí říkal, hele, ale tyjo, mě to zajímá, protože to jsou Češi a já bych měl jako je pozdravit a vlastně jako co tady dělají a podobně aspoň tak by to mělo být, ne? Tak jsem jako za nima šel, no, bavili jsme se a tak jsem zmiňoval už ty mý projekty a tenkrát už jsem stavěl. A co mi tady vadí na československé komunitě,
basket jsem začal, tak hned jsme si samozřejmě z basketu z povídání 10 minut byla vlastně hodina nebo 2. Zjistil jsem, že slaví ten pán narozeniny ten večer, takže dokonce se podělil se mnou o dort. A vlastně pak jako v závěru, až po těch 2-3 hodinách, kdy jsem na to jako na sebe prásknul dost věcí, jo. Dost jako jsem byl upřímný, otevřený a tak jsem na sebe jako, tak jako dost bonznul spoustu věcí, které bych úplně nemusel sdílet s ním. Tak mi vlastně řekla madam, no a vy nevíte, co tady manžel dělá? Já jsem říkal, no nevím, jste říkal něco, je diplomat nebo podniká, teď ani jsem vlastně jako, jak já vždycky občas blbě poslouchám, tak jsem tomu ani nedával nějakou důležitost. On říkal, no on je velvyslanec. Já jsem říkal, ty krát. Tak a to máme jsme sebe prasknutí. No. Ale je to bývalý basketbalista, působili tuším, v národním týmu české reprezentace. Samozřejmě už několik let zpátky, ale prostě taky to někam dotáhnu. A takže jsem říkal, no tak hele, tak to je skvělý, no, to je bomba. No a pak jsme si samozřejmě v rámci mých projektů, tak jsme se začali stýkat vícekrát, bylo to vždycky kvůli nějakým souvislostem, ať už s akcema na Bali a podobně, nebo s mýma projektama, který jsem plánoval. No a vlastně doposud jakoby jsme v kontaktu a vážím si jeho přístupu k té české komunitě tady obecně v Indonésii. Opravdu mě dost jako přirost k srdci s manželkou, co tady pro Čechy dělají a dělali. A nejenom na Bali, kde vlastně organizovali setkání, které se dřív tady vůbec jako neodehrávaly, nebo vzácně se tady něco takového skutečňovalo, ale i třeba v Jakartě, kdy se slavilo vždycky v říjnu vlastně vznik Československé republiky, tak organizovali vlastně jakoby recepci s hudbou, kde vlastně zpíval Indonezan Kaju Gota Kaju Gota. Byly tam prostě české písničky, no Kaja Got, myslím, že tam zahrál. A to prostě, to je jejich zásluha, jo. Pak se organizovalo vlastně poslední, ta recepce byla i s Beatou Rajskou, která jsem přišel. Byla tam modní přehlídka, kde shodou okolností pomáhala i teda moje přítelkyně, která z tohohle průmyslu také pochází a vlastně tak jsem si říkal, to je neskutečný, čeho tady můžu dokázat. Teď to naposledy byl zase koncert, vážná hudba, už mi to teď vypadlo, to jméno, jak se to nazývalo. Ale prostě je to celá řada akcí a já v nich vidím, že oni jsou jako opravdu patrioti taky obrovský a přestože třeba jejich funkce nebo řeknu o madam, ta by vůbec jako neměla v tomhle nějaký cen, tak tomu panu jsem si strašně pomáhá. Tohle já jako vidím a je to vzácný a jsem strašně za to rád, takže tak. To je krásné. No proč jsem to vlastně zmínila? Protože pojď mi vlastně říct, z jakého důvodu tady vlastně spolu dneska jsme a proč nějakým způsobem zakládáme tento podcast, kdy nás vlastně i diváci můžou potom sledovat na YouTube kanále. Co vedlo vlastně k tomu, že jsme tady teď spolu? Hele, tak já bych začal spíš ještě, o čem je to sdružení podnikatelů. Dobře. Co tady já vnímám delší dobu, na Bali se odehrálo, nebo nejen na Bali, obecně v Indonésii se odehrálo spousta událostí, o kterých se lidi můžou i dočíst, bohužel někde v českých novinách nebo na různých serverech, nebo dokonce teď už v televizních novinách, kde se prostě odehrály nějaký nešťastný situace nebo události vzhledem k investicím Čechů, kteří přišli, nejen Češi, ale i Slováci, kteří přišli o své investice. A no, nehází to dobré světlo na nás developery, kteří se snažíme to dělat zase, jako řeknu, poctivě, nebo si dáváme zakládat nějaký reputaci. I když, jak se říká, reputaci nikdy nebudeš mít 100%, vždycky se najdou lidi, kteří a i na nás jsou tam spousta hejtrů, ale to je jiná, teď už odboču. Spíš bych chtěl říct jeden z důvodů, co s tím dělat, s tímhle. Dle mého nejlepší obrana je útok a to znamená začít jako se o tom bavit.
Ne o těch lidech, ty developeři, kteří jsou špatní a zmiňovat je, to se ani vlastně nemůže nebo nedá, ale spíš jako i rozebrat ty situace. A proč se to tak stalo? Protože ono většinou ti investoři se tváří jako oběti. Jo, my jsme investovali, my jsme přišli o všechno, nebo oni nám to nedostavili. Je to prostě strašně, my jsme chudáčci. Ale, no, ale ona ta mince má dvě strany a je to i o tom, že oni si nedali pozor a třeba předtím, než podepsali nějakou smlouvu, která vlastně kolikrát ani vůbec nebyla v souladu s indonéskou legislativou, tak si vlastně nic nezjistili o tom projektu. Nedělali si žádný due diligence, vlastní research, prostě slepě důvěřovali. A na to jsme my Češi experti. My důvěřujeme a prostě jo, vidíme jenom, kolik se investuje a kolik to může vydělat a to nám stačí a jdeme do toho prostě. Takže tohle byl jeden z důvodů. Není to hlavním důvodem, ale jeden z těch důvodů. A pak samozřejmě chci i nějakým způsobem tady sjednotit, možná to zní trošku s komunistickým podtextem, jak jsme se bavili, ale chtěl bych tady sjednotit tu podnikatelskou komunitu Čechů a Slováků, která je tady obrovská. A nelíbí se mi, že tady tak jako trošku ta rivalita je přehnaná mezi Čechama. Teď nebudu mluvit o Slovácích, ale mezi Čechama ta rivalita mezi třeba developerami je strašná. Jeden na druhého hází špínu. To není prostě správně a bylo by fajn se nějakým způsobem, nemusíme být nejlepší kamarádi, ale nějakým způsobem se trošku sobě chovat s respektem a jak to třeba vidím u jiných národností, které mě inspirovaly, Italové, Australani a podobně, tak tady mají různý ty obchodní komory nebo organizace podnikatelské, kde vlastně oni se setkávají a už tam jenom, že se setkají jednou za půl rok, jednou za čtvrt rok, jednou za rok, tak prostě sdílejí si ty zkušenosti, obohacují se navzájem a takhle bych byl hrozně rád, aby to do budoucna fungovalo mezi Čechama a Slovákama. A samozřejmě ti Češi třeba, kteří nejsou úplně patrioti, nebo který vlastně o to nestojí, jsou tady třeba z důvodu právě, že jako si chtějí odpočnout od Čechu, tak jim nějakým způsobem jako respektujeme jejich rozhodnutí a je v pořádku, že se k nám nepřijde. Ale já tam pořád vidím obrovský potenciál a když třeba teď ten velvyslanec vlastně organizoval s naším honorárním konzulem Sanoru ty akce, tak to vždycky mělo obrovský ohlas a úspěch. A všichni si to užili a vlastně jsme pokecali a nejenom tu podnikatelskou komunitu, ale obecně tu československou komunitu bych chtěl jako nějakým způsobem dát dohromady prostřednictvím nějakých akcí. Hele, chybí mi třeba i, teď jo, byla mistrovství světa v hokeji, tak bych třeba strašně, já samozřejmě mám tady Čechy, kamarády, Slováky, ale byl bych rád, aby jsme šli stejně jako když je fotbal a Holanděni tady prostě na balech se vezmou, že jo, drezy a jdou a je plná hospoda, stovka Holanděnů tam fandí dohromady, tak bych si jednou přál, aby to takhle třeba bylo i české komunitě, aby jsme se šli na ten hokej a zařvat si prostě gól společně a být hrdý na to, že jsme jako z Čech, ale žijeme vlastně tady. Tak to jsou takový ty jako cíle a sny, možná trošku tak jako ta naivita mladistva, to budu teď takhle, jo. Představovat. Ano, ale možná je to naivita, možná ne, to ukáže čas. Nicméně já to nezdávám a už teď vlastně s tím souvisí organizujeme golfový turnaj. Teď vlastně za týden aktuálně, že jo, se chystá. Já nevím, kdy tohle půjde do světa, tak už to možná bude po nebo před, to uvidíme. Každopádně chystá se další vlastně setkání nebo podnikatelské forum, jak to nazýváme, kde bude třeba součástí už i přednáška Petry Zacharia, to je vlastně česká advokátka, taky fungující v Balimány, pracuje s náma a která bude přednášet vlastně na téma, jak bezpečně investovat nebo na co si dát pozor při investicích. A je to přesně pro ty budoucí Čechy a Slováky, kteří třeba zvažují investice penězi. Před čím by měly být varování, jak by měli postupovat správně. Nechci říct správně, ale jak my doporučujeme, Ano. jo, protože je to zavádějící správně, pak to můžou po nás opakovat a pak to dopadne, to ne, ale takže to byl další důvod, nějakým způsobem zjednodušit tu cestu k tomu podnikání a k těm investicím v Indonésii, protože ten potenciál je tady obrovský, ale člověk musí být opravdu opatrný a hlavní je mít prostě tady dobrýho parťáka a partnera. Ono vlastně, když si řekne podnikatelské sdružení, tak už jenom to slovní spojení evokuje tím, že to asi nevymyslel celý sám, nebo jo?
Ale ne, to bych tady se strašně teď jako poplácal po ramenu. Ne, to ne. Je to, samozřejmě byl ten nápad čistě můj, já už si říkám, 3 roky už si s tím jako pohrávám, že bych chtěl nějakým způsobem vytvořit nějakou komunitu, asociaci, organizaci, která spojuje ty podnikatele. Většina těch Čechů, co tady žijí, nebo Slováků, tak tady podnikají. Ne všichni, ale jsou tady tací, kteří třeba pracují online, digitální nomádi, nebo jsou to i lidi, kteří třeba nemusí pracovat už. Ale Rentiéři. ano, ale vidím tady obrovský potenciál v té komunitě, kde jsou lidi, a nemusí to být jenom všichni z oblasti developerských projektů nebo těch real estate, ale můžou to být právě jako lidi třeba, kteří mají restauraci, že jo. Takže jsem nějakým způsobem se tady jako udělal research, ty lidi, kteří tady jsou už delší dobu, kteří ví, co dělají, kteří mají úspěchy, trošku jsem nějakým způsobem chtěl dát dokupit ty lidi úspěšné československé podnikatele. Podařilo se mi tady určitě zmínit Jirku Hajka, který tady vlastně měl restauraci, tady kousek od nás, pekárnu, snídejárnu, mají tam teda děsný kafe, ale teď už teda vlastně si myslím, že už po nějakých 12 nebo kolika letech to vzdal a přesunul se na jiný ostrov. Ale Jirka byl jeden z těch, který mi dal jako takový ten hnací motor, který vlastně v tom viděl taky obrovský potenciál a prostě jo, pojďme do toho. Není dobře, aby se tady dělaly ty špatné věci a aby ta reputace Čechů tady byla špatná tím, co se děje. Jo, víme, jak jsou tady jiný národnosti, nebude zmiňovat vlastně tady prostě, který nejsou úplně v oblibě a který tam nemají dobrý jako jméno, tak bych nedal, aby nás tam zařadili na ten seznam taky jednou. A nemyslím si, že to tady vytrhnu já nebo tady sdružení, ale minimálně je to takový ten nástroj, který by mohl pomoct tomu povědomí o Češích a Slovácích, který zlepšit. Já s tím určitě souhlasím, protože si myslím, že v té komunitě je větší síla, než když půjdeš sám proti světu. Takže já si myslím, že tím, že se třeba ty hezky lidi spojí, obzvlášť v zahraničí, kde to vlastně je komplikovanější, těžší, jsou tam různé zákony, překážky a podobné věci. Si myslím, že když je nás víc, tak jsme o to silnější, víc neoblomnější a dokážeme si poradit, stát při sobě, když se někomu něco stane a tak, než když jsme prostě na to sami. To nehledě vlastně na všechno. Ať je to třeba i třeba zdravotní úraz nebo něco takového, když víš, že můžeš někomu zavolat, kdo třeba mluví stejnou řečí a nemusíš mu něco vysvětlovat a tak si myslím, že to je jako fakt podstatné. Takže za mě to jenom kvituju. To je fakt. Takže je to vlastně o více lidech. Je to o víc lidech, je tam, jak už jsem zmínila, Jirka, je tady třeba i Peťa Novotný, který vlastně organizuje surfový závody mistrovství České republiky v surfingu na Bali. Taky je to prostě velký sportovec, entuziasta do sportu, ale i taky zároveň podnikatel, má tady čističku vody. Takže to byl další borec, s kterým jsem začal hrát golf a vlastně jsem říkal, tohle jsou přesně lidi. To je takový ten začátek a samozřejmě my budeme strašně rádi, jsou tam i další. Určitě bez pochyby bych rád zmínil právě českého velvyslance, který nás podpořil po té mentální a jak to říct, po té stránce, kdy nám daleko, hele, to je super. Dávám zelenou. Ano, kdy zkrátka on do toho nemůže samozřejmě zasahovat z toho úřadu, ale prostě byl obrovským podporovatelem od začátku a samozřejmě taky nějakým způsobem má na to podnikání tady v Indonésii Čechů, na to názor, taky se k němu ty informace logicky dostávají, takže z tohohle důvodu on od nás podpořil skvěle. Pak jsou tady další, určitě bych rád zmínil i slovenského velvyslance, který vlastně mi se podařilo prostě českého slovenského velvyslance posadit ke stolu společně a probrat tohle. A vlastně jsme seděli u toho stolu v Jakartě asi 3 hodiny skoro v kuse a diskutovali jsme o těch problémech, ale i o těch pozitivech. A vlastně od něho se nám dostaly taky obrovské podpory a mluvíme podobnou řečí, že jo, máme společnou historii, jsme lepší v hokeji, to je jasný, než Slováci, ale od slovenského velvyslance se nám taky dostalo skvělé podpory, který vlastně přislíbil účast
Dokonce budeme hrát, že jo, o pohár českého velvyslance a právě slovenský velvyslance se k nám připojil a zahraje si s náma. Takže tam bych taky jako chtěl za tohle jít veřejně jako poděkovat a to samozřejmě na té akci asi bude určitě prostě. Ty kradeš otázky, jsem se tě právě chtěla zeptat na to, jak vlastně vzniklo to spojení. Já vím, že máme společnou historii Češi a Slováci, že jsme kdysi byli takzvaní bratia a že se ti to podařilo takhle spojit krásně v zahraničí. To je fakt jako moc hezké. No je to pořád na začátku, jo, je tam spousta věcí, na které musíme zapracovat a nechci, aby to byla one man show jako jenom o mně, ale chtěl bych právě, aby do toho trošku ty iniciativy a těch nápadů vnesli i ostatní a věřím tomu, že za 5 let, až se podíváme zpátky, tak budeme už někde jinde a prostě už budeme mít jméno, budeme respektovanou organizací a tohle doufám, že se podaří. Tak, no ale teď mi pojď teda konečně říct, proč jsme vlastně tady. Proč máme ten podcast? Ale no to jsme, neměli jsme tohle spíš na začátku? No, ty jsi to odsunul. Hele, ne, tak podcast. To je takové bonusové, víš, kdo doposlouchá třeba sem, tak se něco dozvíš ty dalšího. Ale jasně, no. A to nejlepší na závěr. Tak ne. To je určitě závěr. No, OK. Hele, podcasty jsou skvělý marketingový nástroj. To je první věc. Už jsem dostal takhle ty podněty od jiných, kde prostě, ať už nejenom na sdružení, které podnikatelské, ale třeba i na ty developerské projekty, tak ty podcasty skvěle fungují. Takže si nebudeme nic nalhávat, ale je to hodně o marketingu. Ale já mám takový vize, já jsem vizionář, já normálně jedu na motorce, poslouchám hudbu a přemýšlím, jo? Zase tvořím něco, protože to jsem celý já, nebo běhám na pásu ve fitku a prostě dneska jsem si byl zaběhat, 30 minut jsem to dal, ale a během těch 30 minut mi problikl takových věcí, jako jaký potenciál to obrovský má, ty podcasty. Chtěl bych, aby jsme rozjeli kanál podcastů, kam budeme zvát české a slovenské podnikatele, žijící v Indonésii nebo na Bali a řeknu úspěšné podnikatele, kteří už mají něco za sebou, ale i třeba ti, kteří nějakým způsobem můžou být zajímaví pro posluchače. A určitě si myslím, že už máš i připravený někoho dalšího ještě zajímavějšího než já. Já jsem byl inspirovaný dosi, možná někteří budou znát vlastně podcasty bez frází, nebo údajně to byl jenom takový portál, tuším, že server, kde se bez frází zkrátka otevřely všechny témata, bez jakýchkoliv přesně tak, prostě se to tam všechno vyklopilo na stůl a mi se to líbí a má to obrovský úspěch. Dokonce zakladatelem je Karel Nocar, to je vlastně Plzeňák, plzeňský házenkář a bývalý český reprezentant házené. A já jsem je shodou okolností teď oslovil, jestli nechtěl udělat besedu teď tady na Bali, protože jako to dělají fakt skvěle. Ale tam je spousta dalších skvělých podcastů a i nejen se sportovcema, ale prostě z oblasti podnikání nebo různě, že jo, Marian Jelínek, Honza Mílfajda, takový ty osobnosti, mentální coaching a podobně, takže z tohohle důvodu a to mě dost jako inspirovalo a věřím v to, že se nám podaří nějakým způsobem ty posluchače i trošku obohatit, trošku si nad tím udělat jako obrázek, nejenom, že si někde dočtou, kde zkrátka Balimanie postuje prostě, jak staví krásný vily, ale vlastně to stojí jako za nic, že jo. Ale realita je jiná, ale prostě ten marketing, co na ně vybíjejí ty obrázky, tak vždycky není tak, jak to vypadá. Ale na tom podcastu jako si myslím, že hůř oklameš ty posluchače a sledovače, že zkrátka by to mohlo fungovat a věřím v to. Takže to je takový ten model těch podcastů a těším se na další, jak budu poslouchat už. Taky. Ale pojďme ještě říct, co obecně tak jako československá komunita tady v Indonésii. Nebo na Bali konkrétně třeba. Hele no, je to, jak věcí jsou, no. Říká se, Bali je druhý Chorvatsko, že jo, pro Čechy, jo. Tady budu mluvit jenom o Čechy. Jací jsou, no, je tady spousta Čechů i Slováků. Dokonce, když Slováci tvoří naši klienti zhruba 60% Slováků, víc než Čechů, je to zajímavý. Možná potřebují někam uklidit euro mimo Evropskou unii, teď v světě ne. Chci říct, že ta komunita je tady dost široká, ale máme k sobě hrozně strašně daleko. A
když ty lidi se jako nechtějí potkávat, tak to tomu člověku nemůžeš vytýkat a je to v pořádku, ale jak už jsem zmiňoval, taková ta přehnaná rivalita, spíš si házíme klacky pod nohy, než abychom si pomáhali. Já doufám, že tady sdružení, ale jsou tady jiný projekty nebo jiné organizace, které mají už další historii než my. A jako myslím si, že to je vždycky o tom člověku, který založí něco, tak aby v tom pokračoval. A je tady, že jo, i český rezort Joshua District, který prostě organizovali spoustu kulturních akcí pro Čechy a koncertů a výstav a podobně. Je tady Bohemondo od Michala Vasbauera, který vlastně zase to je jako ten kulturní spolek pro Čechy. A myslím si, že to jako funguje, nebo doposud to bylo skvělým přínosem vždycky. A když bude takových těch organizací víc, tak si naopak myslím, že to je jedině dobře. A no, jaká tady ta česká komunita je, no jsme na sebe vždycky jako úplně hezký, ale tak to všude asi, ale je to případ od případu, jsou tady skvělí jako lidi a myslím si, že bychom měli trošku zahodit takový ty ega, který máme teda všichni a začít jako víc kamarádit, nebo já nevím, potkávat se a zajít občas na pivo, aspoň jednou za půl rok, přesně na ten fotbal nebo hokej, když hraje česká reprezentace. Když teď teda jsme od Chorvatu dostali příděl, tak jsem rád, že jsem to neviděl, protože to bylo v noci tady. Ale, takže tak. Ale než přejdu, protože já jsem si na tebe připravila takové tvrdé otázky na tělo docela, tak by se tě chtěla zeptat to podnikání. Chtěl bys vyloženě jako něco vzkázat v rámci toho podnikání nebo poradit něco Čechům i Slovákům? Něco v rámci třeba těch investic, něco takového? Takhle, určitě bych jim řekl to, že Indonésie je obrovský, ale obrovský potenciál v několika oblastech průmyslu a podnikatelských oblastech obecně. Ale musí mít dobrý vodítko, dobrýho partnera tady na dálku a bez jakýkoliv znalostí, knowledge a obecně zkušeností, to je obrovský risk. Takže bych jim poradil tak, aby si udělali nějakým způsobem o svý ose research, anebo našli partnera, který jim ten research udělá, nebo jim podá ty informace, ať už je to legislativa, která je fakt jakože dost odlišná a dost důležitá. A v který tady právě jako dost Čechů nebo Slováků nabouralo a dostalo se do těch problémů. Tak ale je to i obecně ten proces té výstavby, což je dost, to nezdá, jo, ale je dost těžká práce. Musí na to prostě mít trpělivost ty lidi. A ne všichni mají na to tady trpělivost podnikat. Pokud je pouze být jenom investorem, tak prostě musí mít skvělýho, dobrýho, důvěryhodného partnera. Proto, aby jim to zprocesoval od A do Z a aby se o ně nemuseli starat. Pak jsou tady Češi, Slováci, i někteří jsou naši klienti, pro které stavíme, kteří tady žijí a vlastně taky si jako říkám, ale oni asi na to ještě nejsou ready. Ne všichni na tu investici jsou ready, pokud to chtějí vidět vlastníma očima. Já když jdu k nám na stavbu, tak prostě odcházím vždycky z depresí. Jo, takže tam radši vůbec nechodím, nechám tam všechno na těch lidech, kterým důvěřuju a kde to nějak teď funguje, ale ne všichni jsou na to připravení. To je potřeba na začátku, aby si ti investoři potenciální sami sobě položili otázku. Chceš být pouze pasivní investor, který zkrátka dáš peníze někomu, kdo je bude manažerovat a nějakým způsobem procesovat ty projekty a ty investice, anebo chceš být aktivním investorem tady, občas přiletíš, kontroluješ si to, vlastně zjistíš, no to je strašný, teď tam mají prasklinu a teď to spadne, no teď už tam zatýká, no to je teprve na začátku, ale teď tam nedali tu hydroizolaci, jo, a teď tam ten sloupek křivě a tak, teď ty dělníci nemají boty ani v puse cigáro. Takže ono je otázka tohle, aby si jako sami položili. Já vždycky říkám, je určitě i pro nás, jako Balimány, je vždycky dobrý, aby sem klienti přijeli, pokud možno. Pokud do toho chtějí nějakým způsobem mluvit, pokud do toho chtějí nějakým způsobem zasahovat, tak je určitě dobrý, aby alespoň na dovolenou sem přijeli. A nám to dost usnadňuje práci v tom, že nám jako dost nás
dost nás, nechci říct litují, ale dost nás jako respektují pak, že to dáváme vůbec. A nám to pak pomůže v tom vztahu k tomu klientovi, kdy on pochopí, že zkrátka tam nějaký opoždění je, protože tady prostě, jo, Baličan obzvlášť, Indonezan obecně, a Baličan ti řekl vždycky odpoví, jo, to bude za týden, jo, oni neumí říct ne. A my jenom jako ti zkušení cizinci, kteří mají zkušenosti, tak vždycky, když nám řeknou za týden, tak už si k tomu musíme přidávat. A ne vždycky na začátku jsme to věděli a pak prostě jsme se dostali do problémů s našima klientama, když jsme jim něco slíbili od těch třetích stran právě a nebylo to vždycky jako správně a pak samozřejmě to podkopává tu důvěru. Takže na začátku si musí položit otázku, kam se chtějí zařadit, jestli do toho chtějí nějakým způsobem promovat, nebo jestli dají plnou důvěru tomu partnerovi v Indonésii a pak se prostě do toho brnout, nebo spíš prostě asi zvážit a spíš si udělat krok zpátky, protože to je fakt jiný tady. Já ti moc děkuju. Já mám teda teď na tebe připravených pár otázek na tělo. Mám, že jsi ready. Co dneska tady jako rozjel, ale já tě ještě nenechám odejít. Nevím, jestli jsem ready. Já bych se tě chtěla zeptat, co tě v Indonésii nejvíc vytočilo? Nebo co tě to nejvíc změnilo? To není úplně na tělo. Jsem se bál, že přijde něco horší. No, tak třeba přijde ještě, počkej. Co mi nejvíc vytočilo? No ale co mi vytáčí jako neustále, je doprava samozřejmě. Ale je to, hele, jo, jako co mi nejvíc vytočilo, jsou situace právě v té dopravě. Jsou to jako obecně Indonésani, když už bych já měl ty trpělivost tady, nebo měl už bych vědět, co od nich čekat a podobně, ale vždycky nás překvapí něčím. A v té dopravě mě nejvíc vytáčí, kdy ty lidi jsou jako fakt sobci, tady musíš být sobec na silnici. Tady prostě si přednost nedáš a vlastně zjišťuješ, že to je jako strašný, ta povaha. Ale prostě tak tady obecně asi v jihovýchodní Asii je, nejenom v Indonésii, ale je to jako tady je to extrém a ta doprava prostě vytáčí. Ale říkám, ale musíš to akceptovat, take it or leave it, no, prostě buď to prostě nějak dáš, anebo ne. Takže jako zvykám si, ale 8 rokem, myslím si každý rok jako lepší, ale nejhorší je, když jsem třeba v Čechách a pak vždycky přijedu, nebo když jsem Los Angeles, v Americe, nebo takhle, kde prostě jsou fakt lidi obezřetní na silnici a tady prostě fakt si nikdo nestará, je jim to jedno a je to džungle, no. Hele, pojď mi říct, jaký byl tvůj největší podnikatelský přešlap? To říkal na tělo, ne? Wow, přitvrzuješ. No. No těch přešlapů bylo spousta, to je jasné. Hele, můj největší podnikatelský přešlap, tady v Indonésii na Bali, myslíš? No, pojď třeba. Tak to je určitě volba špatného stavaře nebo stavební firmy indonéské lokální. Myslíš tu třetí stranu. Ano, to je právě ten problém, kdy jsme se poučili, kde jsme prostě zvolili špatně, ale říkám, snažili jsme se ověřovat ty projekty, které postavili, co mají za sebou, ale dopadlo to nešťastně a přišli jsme o spoustu financí, ale vlastně nějakým způsobem jako nás to vždycky posunulo dál. Takže něco špatný ze sebou nese i ty dobrý zkušenosti a z toho se snažíme čerpat. Takže, a nebylo to teda jedno, ale bylo už to dvakrát. A vlastně to byla ta věc, jak jsme se bavili na začátku, kde nás to donutilo k tomu, i když to byla dost drahá sranda záležitost, ale založit prostě vlastní stavební firmu a mít to 100% už pod kontrolou, protože už tady už se jinak jako nikdy, já se chci v klidu vyspat a prostě to, co se nám stalo, tak samozřejmě nějakým způsobem i mohlo asi ne jako třeba v jiných případech, ale i částečně ovlivnit třeba tu koncovou stranu, teda v Čechách nebo na Slovensku, kdy se prostě stavby pak samozřejmě logicky opozdily. Takže tohle byly přišlapy, špatná volba, ale je to skvělá zkušenost. Jo, tak určitě. Já se říká, že chybama to člověk učí. Ono to někdy trochu stojí, ale... Hele, měl jsi někdy chuť to tady celé zabalit a prostě Bali odjet? Ježišmarja, to je skoro každý den, no. Jo? Ale no, přemýšlím o tom, jako vlastně, Bali se stalo už ne jako mým domovem, ale spíš je to moje podnikatelský business centrum, kde prostě vydělávám a kde si plním svý sny.
ale pořád jako 100% nejsem o tom Bali přesvědčený, že tady jako chci strávit celý život, obzvlášť, že se podaří rodina, děti a podobně, tak nejsem jako ještě přesvědčený, že to je ideální prostředí, kde by měli vyrůstat. Obecně asi v turistických destinacích je to dost jako specifický. A jsem silný český patriot, takže mi chybí rodina, chybí mi Čechy, ale samozřejmě navštěvuju často, nicméně já jsem za Bali několikrát, ale pak zase třeba přítelkyně mi zmínila, no, ale zase buď vděčný, jo, Bali ti dává příležitosti, které bys třeba v Čechách jako tam nedotáhnul a to je pravda, jo, protože už jenom, ať už jsou to lidi, který jsem tady potkal, ať už na Bali, v Jakartě, obecně v Indonésii, tak ať už jsou to český celebrity nebo businessmeny obrovský, český politiky, že jo, já jsem tu čest vlastně s premiérem se potkat a sedět se mu stolu a povídat si díky našemu velvyslanci, který nás tady takhle jakoby přiblížil k němu, tak si říkám jako, že bych měl být vděčný a snažím si to připomínat, ale zabalit jako, no je to o té trpělivosti, který prostě musíme být silný a jsem ale za to rád, že jsem tady. Já vím, že tvoje srdce tíhne poměrně k Japonsku. Wow. Že? Ale to je vlastně ten moment, když si srovnám Japonsko a Indonésii, to je úplně jiný level kultury, lidí, fungování, to je jako to jsou dobrý, jak já říkám, dobrý mimozemštění, jo. To je úplně jiný svět, ale v dobrém, jo, pozor. Japonsko je moje srdcovka, asi si řeknu, jako taková nejoblíbenější, dá se říct, země. Samozřejmě z hlediska kultury lidí jsou tam skvělí, jo, jak se s tebou baví, jak jsou pokorní, jak jsou čistotní. Obecně ta kultura v Japonsku je nastavená tak zajímavě. Nebudu se bavit ani už o jídle. Jídlo je tam úplně jako, jak jsem zmiňoval Indonésii, jídlo skvělý a pestrý. Indonéská kuchyně, obzvlášť balijská, tak Japonsko ještě o level jinde pro mě. A jsou to hlavně, ale je to hlavně o těch lidech. No hele, no, lítám tam dost často, lítám tam lyžovat, občas tam letím s kamarádama na koncertu jsme tam byli Red Hot Chili Peppers naposled, nebo tam jedu prostě jenom tak jako na takový gastro výlet, kdy tam prostě jedu jíst a pít plzeňské pivo. Já jako plzeňák, už tam je prostě jako jedna hospodka v Ginze v Tokiu, kde tam mají čepovanou Plzeň a jakože boží, jo, skoro lepší než na parkáně v Plzni, no, to by mi slyšeli plzeňáci. On tě možná ale uslyší. Ale takže tam lítám velmi rád a přirostl mi to hrozně srdce i tou přírodou, ale vlastně i tím nastavením toho systému. Na druhou stranu, že jo, nejvíc sebevraž, já nějak ty statistiky, někdy se ke mně dostalo jako dost v Japonsku, nebo je hodně a nevím, jestli tam plně ty Japonci jako jsou šťastní. Oni mají trošku ten jiný styl života, no. Jo, je to hodně o práci, no, ale tak tady taky, no, akorát tady pracujeme ráno u snídaně 2 hodinky, tady je důležitý hlavně nespěchat, že jo, na Bali. A i když já tady spěchám dost, ale Japonsko, hele, za mě topovka jako pro mě je to srdcovka. Jo, no tak Balíci jsou vlastně v tomhle úplně jiní, oni mají polední pauzu, pak mají ještě pauzu před pauzou a pauzu po pauze a podobně. Mají svátek, že jo. Mají svátek, ceremonii a kdo ví co dalšího. Přesně. Co si myslíš, že si o tobě myslí místní Indonézané nebo třeba tvoji zaměstnanci? Myslíš, že to někdo řekne do očí? Když jsi přitom tak vysoký? No, tam nedokouknou, že jo. Hele, já se snažím právě, je to těma vztahama osobníma, kde mám samozřejmě indonéskou přítelkyni, jak se snažím učit o té její personalitě, o tom vztahu k ním, jak se s nima bavit. Musíš se s nima bavit odlišně. Oni jsou dost citliví, strašně citliví. A jde o to, jak jim mluvíš jako nadřízený, jak jim to podáš, protože v Čechách je normální to nějakým způsobem podat trošku víc radikálnější nebo hlasitěji. Tady zvyšovat hlas je jako velká urážka. Ať už je to pro Balice, hinduisty, jako pro ty jejich bohy, jak mi to vysvětlo, tak ale i obecně pro Indonézy, oni nechtějí být ve stresu a pod stresem a když je to jejich zaměstnání, tak prostě pak to neunesou emoce a vzdají to a najednou se zdechnou na 3 dny a nevíme o nich nic, takže už jsem se naučil, že s nima musí člověk jako se bavit jako v rukavičkách, ale zároveň jim ukážu respekt a znovu, no, potřebuješ obrovskou trpělivost, učíš je nové věci, 1+1 je 3,
Takže tady je to těžký, ale zase, když už si pak ty lidi vycvičíš, tak jsou vlastně jako skvělí, jo. Oni jsou taky jako velký srdcaři, jako my Češi. Já beru nás jako Češi, že jsme fakt velký srdcaři, že jo. Když něco, u nás je ten rozdíl, když běreme mistrovství světa, jak se ta země, že jo, spojí a všichni slavíme na Staromáku, na Václaváku, ale pak když se prostě vypadne v základní skupině nebo čtvrtfinále, tak samozřejmě trenér je špatný, to je první, ty to odskáčou jako první řadě, no a pak ty hráči a tohle a prostě u toho pivovky hospodě nadáváme. A tady Indonésani zase, samozřejmě, když vyhrajou nějaký zápasy, teď, že jo, fotbal mají tady reprezentačního nebo bývalého reprezentanta Patrika Kluiverta, jako světového hráče, tak trénuje vlastně na národních výběrech a vlastně docela se jim daří, tak to malý prostě 70 000 z Jakarty přijde na vyprodaný vstupenky během jednoho dne. Ale když prohrajou, teď prohráli zrovna v Japonsku, tam jsem jim měl být, bohužel mi to tam nedovolilo tady teď ten schon, který se děje po dnech u nás, ale zrovna hráli v Japonsku, teď je to 10. června, pár dní zpátky a prohráli 6-0. Jo, a já to tak jako pozoruju. My jsme prohráli teď s Chorvatama 5-1 kvalifikaci o mistrovství světa ve fotbale taky. A prostě četl jsem ty články, no to je strašný, jak je tam ty hráče, prostě, jak jim dávají, samozřejmě jo, bulváry, média a podobně. Ale tady se o tom vůbec nemluví. Tady se to naopak jako nezmiňuje. Ale ví to, že prohráli, že dostali jako klepec, ale nějakým způsobem je nesoudí, jo? Tak jak my, že jo, Češi rádi soudíme a jsme trenéři, když vlastně jsme v životě nevzali hokejku nebo jsme si nenazvali kupačky, tak to je trošku ten rozdíl v tom, no. To je zajímavé. Když tak zmiňuješ Česko, co ti chybí vlastně z České republiky nebo z tvojí domoviny Plzně, krom teda Plzně? Ze Plzně. Ale no, kromě piva je to pivo, no. A pak se je to samozřejmě jídlo, že jo, to je česká klasika. Je to rodina určitě, ale je to i ta česká nátura, taková ta naše ty vtipy, český humor, česká klasika filmová. To si myslím, že nemá nikdo, jako Zimmerman a spol, takovýhle ty věci, to nemá nikdo na světě. Ten způsob toho humoru a to mi chybí a samozřejmě mi to chybí doma, takže spouštím je občas ty filmy musím tady, abych nezapomněl a o Vánocích si tady pustím pelíšky vždycky, to asi taky, že jo? Takže tohle ty věci mi chybí, no ale hele, když tam pak zase je člověk další dobu, tak vlastně jako zase zjišťuje, že musím být vděčný, že jsem tady a na Bali je krásný. Hele, jedna z posledních otázek. Já bych se tě chtěla zeptat. Kdyby si dneska přišel úplně o všechno, s čím by si začal znovu? Pokud bych přišel o všechno, tak bych asi logicky neměl jak začít znovu. Asi co mě jako nejvíc pořád naplňuje, to je jako fakt s tím jsem jako hodně spojený, tak by to byl pořád ten basket, kde mám co nabídnout, ať už jako trenér, nebo jako prostě jim pomoct s nějakou tou organizací, se vzděláváním, s tou reorganizací toho systému obecně, který tady je nějaký, ale je nastavený nějak nedostatečně zatím. Myslím si, že bych asi ty děti trénoval, který jsem trénoval v době pandemie a měl jsem tam kolikrát 30 dětí na tréninku a vlastně to mě naplňovalo. A vlastně není to úplně možná tak zajímavý biznis, samozřejmě jako developerství. Na druhou stranu jsem byl šťastný, když víš pak ty spokojený obličeje dětí, ale i třeba rodičů, kteří za tebou přijdou takže asi by to byl ten basket zase. Tak a poslední otázka. Čeho se podnikání v Indonésii pořád tak nějak bojí? Nebo čemu máš? No hele. Už třeba vůbec neděší, jako. Tak, hele, strach ten jsem nikdy neměl. Tak se říká ne. Přemýšlím, jo, z čeho mám největší respekt. Je to pořád zase asi zpátky k té dopravě. Protože já jsem si tady něčím prošel od začátku a ono většinou tak bývá, že když tady lidi žijou, tak minimálně jedna nehoda na té motorce, kde se tady, že jo,
z 90% se tady prostě přepravujeme na motorkách, je to nejjednodušší na technických silnicích a nejpraktičtější a nejlevnější. Tak je to asi, prošel jsem si něčím, nějakou nehodou a je to asi možná z tohohle, z čeho bych měl strach. Ale kdo by měl zmínit třeba to podnikání, anebo třeba občas se nás ptají o klienti a co regulace a co ta vláda, jak je stabilní a podobně. Já naopak vidím Indonésii, že je skvělá diplomatická země, že je tak jako ze všema za dobře, ale taková neutrální země, kde to dělají velmi chytře teď. A samozřejmě mění se tady různé regulace a podobně, ale oni naopak lákají sem nový investory a je to tak jako i bohatá země, jako jo, i nerostama, surovinama a podobně, a že si nemyslím, že by tady došlo vůbec k nějakému jako převratu, protože jsou Indonésani vlastně jako docela to spokojný, když tak vnímám. Oni nepotřebují tolik jako my Češi, nejsou, jo, stačí, když mají prostě na cigarety, na rejží a hlavně nespěchat, sednout si a pozorovat lidi a stačí málo, no. A já si myslím, že ten obecně politický systém je ten nastavený a je už dost stabilní, dost spoustu dekád teď. Takže toho bych se neobával, ale jak říkám, je to tak individuálně, ale asi je to ta doprava. Filipe, já ti moc krát děkuju, že jsi se zúčastnil našeho prvního podcastu. A já ti do toho vstoupím, ale já jsem musel jít z kůží na trh, protože jsem si tady zase, že jo, vymyslela, no, ale nebylo to jenom můj nápad, ale prostě myslím si, že bych měl jako být takovým tím prvním, jak to tak nějak může probíhat, a měl jsem s tou kůží přijít já na trh a já doufám jenom, že to přinese ovoce, že to ponese nové inspirativní příběhy spoustu Čechů a Slováků, kteří tady dělají neskutečné věci. A hrozně bychom to rádi víc jako dostávali do té české a slovenské komunity prostřednictvím těch podcastů. Takže děkuji tobě. Děkuji taky. Já taky doufám. Vážení posluchači i vlastně diváci, protože my budeme i na kanále YouTube. Já bych vám chtěla opravdu poděkovat za to, že jste doposlouchali tuhletu první epizodu až sem, pokud jste to vydrželi, a já moc pevně doufám, že ano, protože to dneska bylo hodně zajímavé. A jím bych vás chtěla maličko i vyzvat k tomu, abyste nás třeba sledovali i na sociálních sítích, na našem Instagramu, na našem YouTube kanále, můžete i klidně na Facebooku, pokud budete mít cestu na Bali, nezapomeňte si za náma zastavit. Napište nám, budeme moc rádi, protože si myslíme, že rozvinout tu komunitu Čechů a Slováků, zejména v zahraničí, je opravdu podstatné. A já bych vás chtěla i vyzvat k tomu, abyste se na nás přišli podívat, nebo přišli jste si nás poslechnout také při další epizodě, jak na platformách podcastových, tak také na platformě YouTube. A tímto bych vám dneska chtěla popřát krásný den za mě i za Filipa. Děkujeme a mějte se krásně. Děkuji za pozvání. Děkuju. Do Čech hezký den a tady nám byli dobrou noc. Tak, přesně. Nashledanou, mějte se krásně.